Krásne, krásne divadlo, podanie titulového zápasu, no podstatná vec je tá, že ešte nekončíme, ešte stále máme pred sebou dva dôležité zápasy. V tom predposlednom uvidíme strednú váhu pod pravidlami MMA a uvidíme v nej Vlasta Čepa a Dos Santos Tigre. To je niečo, na čo sa všetci tešíme. A potom, čo sme videli v tom titulovom zápase, tak očakávame, že niečo podobné môžeme vidieť aj teraz. Pablo, tvoje očakávania pred takýmto duelom Vlasto Čepo MMA? Očakávaní. Po tom, co sme teď videli, ja neviem, jestli to jde překonat, ale rozhodne Vlasto Čepo je jedno slovo válka, v každém zápase válka. Uvidíme, jak proti tomu bude Joel Dos Santos, je to Brazilec, to znamená rozhodně bude mít dobrou zem, ale Vlasto Čepo prostě si půjde pro knockout. Já se na to těším, ale po tomhle zápase Roušala s Rutkovským, nevím, jestli to něco trumfne. Ako, doufám, že ano. Nechcem na to nikdy zabudnout, ale teraz, v této chvíli na to zabudneme. DFN má šampiona, ale teraz jde do ringu Vlasto Čepo a proti němu Dos Santos, toto je jeho medailo. Esteja pronto, tô chegando. Nemusíme nič zakrývať na tom, že pre Vlasta Čepa je veľmi náročné hľadať súpera a tuším, takmer 40 zápasníkov odmietlo tento zápas. Tento muž to prijal. Joel Dos Santos Tigre. Z jeho 21 zápasov 15 vyhral. Přesně tak, 15 výher, 6 proher, žádná remíza. Brazilský bojovník. Jehož zajímavost, trenér se dívkou Santana, bojovník, který byl poslední zápasník, který se utkal s Davidem Dvořákem před odchodem do UFC. Pardon, nebyl to poslední zápasník, ale díky kterému on vyhrál světový titul a začal se o něj UFC zajímat. Taková perlička a Joel Dos Santos podle mě půjde cestou země proti Vlastovi Čepovi. Uvidíme, jestli půjde do přestřelky. Rohu nastupuje Joel Dos Santos. Naposledy sa predstavil v klietke 21. mája v jeho rodnej Brazílii v rámci Bonito Eco Fight, kde si pripísal výhru TKO v prvom kole v čase 2:40. Od 21. mája mu ale začala príprava na DFN 7. Takto si užíva nástup Brazílec Joel Dos Santos Tigre. Do finále, co-main event, Čepo versus Santos. Ja som to už pred samotným gala večerom vravel, že ak sa na nejaký zápas teším, tak samozrejme ten titulový, ale hneď pod ním, respektíve úplne narovnako je zápas Čepo versus Dos Santos, pretože Vlasto Čepo, to je záruka prestrelky, to je záruka sily, kvality a jednoducho krásneho boxerského divadla. Toto je ale muž, ktorý mu to bude chcieť prekaziť. Ano. Vlasto Čepo zatím 9 zápasů, 8 výher, 1 prohra. Byl jsem za ním teď všetně ho pozdravit, byl v těžké pohodě, těší se na zápas. Ano, tady vidíme právě Santanu, což je bojovník, který se utkal v Praze s Davidem Dvořákem. Posledný zápas gala večera Dracula Fight Night 7. Přesně tak, je to co-main event. Třetí váha minus 83,9 kg, 3 kola po 5 minutách profesionální MMA. No neopýtám sa ťa na tip na víťaza, ale tip na to, či to bude skôr postojarský zápas, alebo myslíš, že Vlasto pôjde aj na tú zem? Já myslím, že Vlasto rozhodně nebude cítit na zem, bez ohledu na to, jaký ovládá, ale Vlasto je prostě bomber. Typický postojar. Tak, Vlasto.
Typický postoj Vlasta zajímá ukončení před limitem a na vitamíny do palice. To je jeho medicína. A proto zase jsou ty jeho zápasy tak atraktivní, proto na ně rádi koukáme. To je aj to, čo spomenul v rozhovore s Ondrom Novotným, že mu sa to nechce naťahovať na tri kola. Buď vyhrá, alebo prehrá a vybavená vec. Jak to řekl jednou Carlos Vemola, ja nejsem placený za přes časy. A... Joel dos Santos je v klietke. Toto je Vlasto Čepo. Vlasto El Chapo! Čepo! Ahojte, takže moje meno je Jožko Koštúr a pochádzam z Bánoviec nad Bebravou. Zdravím všetkých fanúšikov MMA športu, moje meno je Vlasto Čepo. Teraz sa práve nachádzame v Bratislave a som zápasník klubu Spartacus Fight Gym Trnava pod vedením Matilu Vega, Janka Hudáka a Miša Pecera. Momentálne som v príprave na DFN Universe, na čo sa veľmi teším, lebo sa to odohrá vo Zvolene, kde som žil nejakých 6-7 rokov, takže to tam mám rád, to okolie Banskú Bystricu a Zvolen, takže určite sa máme na čo všetci tešiť. A čo sa týka môjho zápasu, ak náhodou dojde k zmene supera, tak proste trénujem celý život a som pripravený na každého, koho mi tam postavia. A verím, že urobíme brutálny zápas a že pôjde víťazstvo domov. Priatelia, toto si poďme vychutnať. Vlasto Čepo. Naposledy bol súčasťou DFN hneď na prvom evente. Jeho súperom bol Daniel Arandielovič. S Vlastom Čepom sa na DFN vrátilo aj MMA. Slovenský kráľ Octagon Underground nastupuje na svoje druhé vystúpenie v rámci DFN. Vlasto Čepo po porážke so Strelčíkom na armbar, čo bola jeho prvá porážka pod pravidlami MMA, odišiel trénovať do chorvátskeho ATT. Následne v oktagóne porazil Kostiča po 50 sekundách. Rovnako v prvom kole aj Silvu a jeho skóre je 8 výhier, jediná prehra. Prednedávnom sa predstavil aj v boxerskom zápase, kde bol jeho súperom Patrik Jevický. Vlasto si tak zaspomínal na boxerské začiatky a Jevického vo vzájomnej konfrontácii porazil druhýkrát. Páni, v rámci predposledného zápasu na DFN 7 do klietky nastúpil Vlasto El Chapo Čepo. Tady to máme, Vlasto Čepo je v oktagonu a my jsme zvědaví na to, co nám tyhle ty dva frajeři předvedou. Váhová kategorie 84 kg, středná váha pod pravidlami MMA. Dámy a páni,
Toto je hlavný predzápas dnešného večera, nakoľko tento zápas je veľmi očakávaný domácim publikom a preto by som vyzval všetkých teraz tu vo zvolenie, aby urobili jeden obrovský potlesk, pretože blížime sa do finálovej rovinky. Dámy a páni, toto je turnaj DFS 7. Nachádzame sa v klietke a ideme byť svedkami zápasu v MMA do 84 kg 3x5 minút v malých rukaviciach samozrejme. Najprv si predstavíme oboch borcov. Najprv modrý roh. In a blue corner. 29 years. 175 centimeters. 21 fights, 15 wins and only 6 losses. From Brazil, Joel dos Santos Tigre! V červenom rohu, 27 rokov, 185 centimetrov, 9 zápasov, z toho 8 víťazstiev, 6 KO, 2 submisie a len jedna porážka. Za Spartacus Fight Gym Trnava a samozrejme domácu scénu pod vedením trenéra Attilom Vega Vlasto El Chapo Chapo. Vašim rozhodcom v klietke Václav Přibyl. Fighters, 3 rounds, 5 minutes. Follow my instruction, shake hands if you want. Go back to your corner. Good luck, man. Priatelia, druhé vystúpenie Vlasta Čepa pod DFN. Je to tady, Vlasto Čepo versus Joel dos Santos. A první kolo. 3 kola po 5 minutách, střední váha. A uvidíme, jestli uvidíme výplatu Vlasta Čepa, jeho podání. Kto sleduje bojové športy, kto sleduje OKTAGON, vie, čo môžeme od Vlasta očakávať. Válku. Vlasto Čepo na domácej pôde, hala skanduje. Slyšíte to, opäť dobrá přední Vlasta Čepa, ta nachází do Santosovu bradu. Čepo! Santos se rozhodl s Vlastem boxovat, pozor. Čepo, no, a teraz se už jde na zem, úspěšný takedown. Vlasto jde okamžitě na klec, pokusí se vstát. Musíme povedať, že tá jediná porážka Vlasta Čepa sa zrodila práve na zemi s ostrovčíkom na armbar. Vlasto Čepo musí hlídať, aby mu neprelezel do plného gardu. Do... Se dobře uklece, měl by se pokusit stát oklec, aby začal si dostan to zhledat lepší pozici. Přesně tak, jak jsem teď řekl, ale Vlasto využívá svůj Vlasto to zvládou. Perfektní práce. Je na Vlasta Čepa. A teď bude mít dostat to z problémy. Si myslím, že Vlasto... Tvrdá přední. Opět dobrá přední Vlasta Čepa. Ale dostat to zase. On si už uvědomuje, že potřebuje jít dole na tu zem. To Čepo dobře trefuje. Dostat to se a hlídá si pozici. Je ti potřeba, aby Vlasto Čepo roztáhl těžiště, což dělá. Bouřlivá atmosféra tohoto zápasu, vidíme, kdo je tady domácí. Teď potřeba otočit soupeře. Tvrdý loket na ucho do Santose. Teď se dostal hodně nízko, je potřeba, aby se Vlasto Čepo pohlídal pozici. Teď se mu podařilo rozpojit ruce Joela dos Santose. Vlasto to zkouša tými laktami. Tvrdé lokty na bok brazilského bojovníka, ale který neustále snižuje svoji pozici a opět dokázal dostat Vlasto Čepa, ale naštěstí v klece. Teď je potřeba udělat to samé, co udělal před chvílí a postavit se o klec, nenechat brazilského bojovníka a dobré lopty na hlavu brazilského bojovníka. Teď musí Vlasto Čepo bacha na to kontrola situace a stát oklec. Chceme předpoklad, který jsme čekali, že se dostan to bude brát Vlasta na zem a
Vlasto teď opět potřeba, aby nepřešel, aby nevzal vrzele záda, ale to teď je zpátky na nohou. Santos tam inkasoval aj úder a Vlasto opět na noha. Ale dobře svazuje, hlídá si zatím Vlasta Čepa a ten musí být opatrný, aby vrzele se opět nevzal na zem. To je fyzicky náročné první kolo. V rámci prvého kola je před námi ještě 1,5 minuty. Dobře, ale dostal to, neustále svazuje Vlasta Čepa. Nic jiného mu víceméně ani nezbývá. Pochopil, že jediná cesta vedě tady na to. Ale víceméně neustále inkasuje, takže tak, teď si Vlasta Čepa nádherně našel hlavu do Santose. Mal čas si připravit ten loket. Tak, pochválit, že opravdu šrumu o to, aby úder byl čistý, aby nemohl být napomínaný za zátylek. A zatím situace víceméně kontruje, takže... To pro Dos Santos je jako neuvěřitelně vysilující. Vysilok ty rozhodně cítí, to jsou bomby. No a takýto vysilený, jak se dostane potom Vlasto Čepo do postoja, právě teraz. Rozhodčí udělil a teď kontruje. Ho, a to je Vlasto Čepo. Už je Vlastvorom. V tom módu zahazuje Brazilce, který ale neustále svazuje nohy Vlasta Čepa. Vlasto Čepo v plné paráze. Ale Brazilec neustále aktivní obraně. Vidíme Vlasta Čepa navalené diváky na kles. Tak ještě stále nie je koniec. Dos Santos dokázal, ale má to oplý kepky. Sotva se postavil na nohy. No, výživné první kolo, kdy Vlasto Čepo dokázal oprostit na ten klíře, to se. Obecně si právě byla otázka, že či to přijde, ale kdy to přijde. Tak, kdy to přijde, pokud Vlasto udrží soupeře ne na stopě, ale nahoře. Tak. To se ho podařilo a dostal pořádný bomby do palice a uvidíme, jaká to bude na začátku druhého kola. Vlasto se lehce zapotil koukám. Tady vidíme ten Mlejn, který tam dostal do Santos. Tak, tady opravdu obdržel dobrou výplatu. A vidíme, jako arena už vrela. Tam naběhla na klet. Dámy a paní, druhé kolo, předposlední zápas. Vlasto Čepo, Joel dos Santos, Tigre. Boli sme blízko k tomu, aby sa ukončilo už v tom závere prvého kola. Dos Santos to zvládol, začíname druhé. Teď očekávam zdvihák od Vlasta Čepa. A vidíme, jak si Vlasta Čepa chystá tu zadní ruku. No, teď přišla, přesně jak to řekl. Vlasto si bude strážiť nabehy do Santosa na takedown. Opakovaná přední ruka na hlavu do Santose. Já zase očekávám tu zadní, vidíš, jak si tam nachystává Vlasto Čepo. Ale už je ostrašitý, hlídá si opravdu. Toto je elektrizující atmosféra, podpora domácího zápasníka Vlasta Čepa. Ale teď je Dos Santos dokázal najít hlavu a ukazuje srdce. Potom co obdržel v prvním kole Vlasta Čepa. Po několikátý trefený low kick na přední nohu Vlasta Čepa. Takže Vlasto čeká právě na ten takedown a chystá se ten chránič. Pozor, je chránič je na zemi.
ale pokud je tam efektivní útok, tak se chránič nevrací, co se stává až teď. Prosto v pořádku, jedeme dál. Teď se podařilo do Santosovi vzít Vlasta Čepa na zem, přímo v jeho rohu. A teď vidíme napomínání, vidíme napomínání ringového rozhodčího o efektivní aktivitu, efektivní útok, jinak že to zvihne. Tak teď trošku tak pokus o přejítí nohou Vlasta Čepa, myslím si, že teď by bylo záhodno ten gard prostě zavřít a podržet si chvíli Brazilce na sobě. Že se tady opravdu reálně může stát, aby Vlasta nepřešel, o co se samozřejmě pokouší a už je v polovičním gardu a pozor. Vlasta tam trošku zatuhnul na té zemi. A tady hrozí, že by může přejít i druhou nohu, pozor na to. A Brazilec je v kříži. Prostě nemůže zůstávat na zádech, musí se minimálně točit na bok a pokusit se zvyhnout, protože Brazilec má evidentně zkušenosti na zemi a může mu vzít, může přejít kompletně na něj, což se teď zrovna pokusil. Toto je tradiční souboj zem proti postoji. Tak. Ale nemůže být pasivní, vlastně se musí pokusit vytočit, protože to je přesně to, co bude hrát Brazilcovi do karet a tyhle ty pozice při tyhle ty aktivitě to rozhodně nikdy nezvedne. A může se tam právě dostat to pokusit o nějaký finish. A najmä berie to velmi veľa síl. V rámci druhého kola ještě minuta 20, čo je poriadná dávka času. Minimálně inkasuje zbytečný údery a dostan to smást. Vypadá to zlomený nos, teče mu tam hodně krve, ale jen, no. Teď měl pokusit se vytočit právě do boku Vlasto Čepo, když se mu nepodařilo. Tvrdé lokty, které rozdává teď Joel Dos Santos. Dos Santos už rovnává hru. Ťaží z toho, že Vlasto je vyčerpaný na té zemi. A hlavně no. Je to jeho domena. To spíš přesně tak. No. Tak. Ještě 40 sekund musí Vlasto Čepo vydržet, nebo se pokusit zvednout. Třicet sekund druhého kola. Tam hrozí, dostal to se hodně vysoko, že se pokusí přelíst na těch 20 sekund. Ale tady poslední 10 sekund zápasu, druhého kola tohoto zápasu. A opět loket Dos Santose. A Dos Santos srovnává hru. Já myslím, že to vidíme v současné době 1-1 na kola. No to je ta otázka, že bola tam ta prestrelka Čepová, kde mal niekoľko úderov. To je pravda, ale... A potom prišlo tak. Toto kolo, ktoré strávil Vlasto Čepo na zemi, ako by to bolo bodovo? 1-1 na kola, podľa mňa, Dos Santos dokázal vzít Vlasto Čepa na zem, odkontrolovať, odtrefiť tvrdé údery, na ktoré Vlasto Čepa nedokázal reagovať a máme odevřený zápas. Presne tak, toto je pozvánka na tretie kolo. Presne tak, teď začíname odnova. A ja som sa ťa pred zápasom opýtal to, že či to bude viac zem alebo viac postoj, no 1-1. No tak. Vidíme Joela Dos Santose, který pozbuzuje publikum, evidentně si užívá zápas, věří si. Teď to bude pro Vlasta Čepa náročný, teď to prostě... No dostal větor do plachy, tak jako tímto kolom. Tvrdá přední Dos Santose, trefila Vlasta Čepa. Vidíme, co nastane. Přes úder se pokusí Dos Santos dostat Vlastovi na tělo a poslat ho na zem. A je to tady. Teď to Vlasto... Čistý takedown. A tohle to bohužel teď by měl Vlasto Čepo svázat hru a pokusit se to podržet a nechat se zvyhnout.
Joel Dos Santos je tohodle vědomý a proto naprosto zkušeně pracuje na Vlastovi Čepovi, pokouší se trefit údery a to rozhodně není nic pro Vlasta Čepa. No klobuk dole pred organizáciou, že našla Roušalovi takého supera a že našla Čepovi takého supera. Určitě, určitě naprosto vyrovnaný soupeři a momentálně za ten delší konec tahá Joel Dos Santos a Vlasto Čepo musí zariskovat a pokusit se postavit, což se neděje, protože momentálně Dos Santos přechází do plného gardu a to je problém. A už to má. To je velký už problém Vlasto Čepa. Máme před sebou ještě 3,5 minuty tohoto zápasu. A Joel Dos Santos to Čepa dokázal. A vlastně si uvědomuje, že to potřebuje zodvihnout. Naopak Dos Santos vě, že toto tak je cesta, aby ty body patrily jemu. Tak, teď byl Dos Santos napomínaný, zaprl se v obličeji. Vlasto Čepo musí zariskovat, Vlasto Čepo musí zkusit za každou cenu jít nahoru a tam trefit úder, protože momentálně má zápas v rukou Joel Dos Santos. Když uvidíme, jak nabodovali bodový to první kolo. Santos tvrdě zpracovává hlavou Vlasta Čepa. Opět tvrdé údery. To Santos ukazuje opravdu srdce válečníka po tom tvrdém prvním kole, které vypadalo, že jako i poslední v tomto zápase. No, ak by mi někdo pustil iba tých záverečných 15 sekund prvého kola, tak by som nepovedal, že ďalšie dva sa budú vyvíjať takto. Minuta 50. Musí se riskovat, musí se pokusit jít nahoru, což teď dělá, ale Dos Santos si dokáže hlídat pozici. Brazilčan si to stráží. Poslední minuta a půl. Teď napomínání Vlasta Čepa za údery do zátylku. Pozor, Vlasta Čepa pokusil osamit si nečekaně. Poslední minuta tohoto MMA zápasu. Vlasto Čepo versus Joel Dos Santos. Dlho jsme na DFN nemali zem, tak teraz si jej užijeme více jako dost. Tam, kde jsme to nečekali tolik. Tak, tak. Posledních 30 sekund zápasu a neustále to ta písnička, Vlasto Čepo, Dos Santos na něm, si vyměňují údery. Dos Santos toho druhého kola ťahá takticky. Pozor opět, pokus Vlasto Čepo o submisi. 10 sekund tohoto zápasu. Je konec. Zápas je v rukou bodových rozhodčích. No, tento zápas mal naozaj možné dvě cesty. Vlastovú smršť úderov, která aj přišla v tom prvom kole, alebo druhá možnost, že se to Santosovi podarí udržet Vlasta na zemi a to se další dvě kola podarilo. To se druhého kola podarilo, vidíme radost v rohu Brazilce, velké zklamání výkonu v rohu Vlasta Čepa. Je to na bodových rozhodčích.
main event je za námi. Nás čeká vyhlášení tohoto zápasu a potom zlatý hřeb. Vlado Dracula Moravčík, je to tak. A my už víme, nebo my nevíme, ale moderátor večera ví výsledek zápasu a my se jdeme užít vyhlášení. Dámy a páni, poznáme výsledný verdikt tohto duelu. 3-0 na body víťazí. Roh modrý, blue corner, Joel dos Santos Tigre. Joel, how you feel after that amazing fight? You dominated 3 rounds. How you feel? Como você se sente dessa luta dominante, essa incrível luta? Eu sou um cara muito grato a Deus. Tudo que eu tenho, tudo que eu sou hoje foi porque Deus me trouxe até aqui. Eu não sou nada. Eu não sou forte. Eu não sou bom. É a força de Deus que tem em mim. Pô, grato ao Sepo pela luta, que Deus abençoe a vida dele. I love you, Slovakia. So I'm happy, really happy to get this great opportunity. Thanks Sepo to give me this incredible fight. So thanks everybody. Povedal, že ďakujem veľmi pekne za skvelý zápas. Ak som to dobre porozumel, tak v princípe veľmi ťažký oponent. Ďakujem Vlastovi Čepovi za možnosť na takýto skvelý zápas tu na Dracula Fight Night 7. A na konci teda, ako ste počuli, pozdravuje celé Slovensko, povedal, milujem vás a ďakujem za zápas. Thank you very much. Congratulations. Joel dos Santos Tigre, winner of this fight. Vlastik. Viem, že ti není do rečí. Skúš možno veľmi krátko. Pohode, tak taký je šport, keď sa chceš čo najviac ukázať doma, tak vtedy to úplne dojebeš, ale žiadne výhovorky, vyhral, bol lepší, prekazil mi šnúru teraz. Verte tomu, že to najviac mrzí mňa zo všetkých, čo som teraz prehral ten zápas a ďakujem všetkým za podporu, hlavne mojim najbližším a zase naspäť do roboty a odznovu všetko. Ďakujem. Dámy a páni, Vlasto, El Chapo Čepo. Fantastický duel. Niekedy to jednoducho nevíde. Vlasto, ďakujeme veľmi pekne.